Já si myslím, že vínečko cigánek chutná jak nám, obyčejným smrtelníkům, tak i různým nadpřirozeným jevům. Ať si kdo si, člověk či čarodějnice, tak si kup vínečko cigánek se slovým kodem HAGI15 doma až za velmi přívětivou cenu. Na zdraví. Krásný dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dnešního nadpřirozeného videa. Tak nadpřirozené video, to jsme tady ještě neměli. Dámy a pánové, věřte tomu nebo ne, ale na českém internetu existuje nespočet návodů, jak se stát například upírem, jak se stát vlkodlakem, jak vyvolat zombí, jo, různé takové koketovačky s nadpřirozenými jevy. A kdy jindy se na něco takového podívat, než na konci října, to je úplně ideální datum. Podíváme se spolu na nějaké návody, které koketují s nadpřirozeným. Samozřejmě vám nemusím vysvětlovat, že všechny ty návody jsou totální nesmysl. Každopádně jsou lidi, kteří tomu opravdu věří a my se právě dneska koukneme na zoubek těm lidem, kteří tomu opravdu věří a dokonce ty rituály i zkouší provádět. Věřte tomu nebo ne, opravdu jich není málo. Dřív než tento děs ale vypukne, vás poprosím o zanechání palečku nahoru, případně nějakého pěkného komentáře, nebo případně nějakého bubáckého díku, což je libovolná finanční částka, kterou můžete tento strašný kanál podpořit. Začněme tedy tím, čím chtěla před 10 lety být každá 12letá holka. Každá 12letá holka žrala Twilight a milovala ty upíry a vlkodlaky. Dámy a pánové, mám tady pro vás jedinečný návod, jak se stát upírem pomocí upířího kouzla. Toto kouzlo vám umožní se stát upírem. Hned při vstupu na tuhle stránku tě uvítá, si myslím, asi nejvíc upírský nápis na světě. Upíři mají asi rádi lesklé modrou barvu. Nevím, nejsem upír, nemůžu potvrdit ani vyvrátit. Jo, asi by se mi taky líbila, kdybych byl upír. Když klikneš na odkaz Vampire Spell upíří kouzlo, tak tě to přesměruje na YouTube, na videotutoriál, který ti řekne, jak se stát upírem. Video vám bohužel budu muset pustit bez zvuku, protože tam hraje copyrightovaná muzika. Schválně si zkuste tipnout, co tam asi tak může hrát. Wake me up! Wake me up inside! I can't wake up! Wake me up inside! Save me! Ta nejvíc upírská písnička na světě, Bring Me To Life od Evanescence. Jak jinak, kámo, já normálně ti říkám, že tohle je upírská hymna prostě. Vampire Spell, jak se stát upírem, pojď řekněte mi, jak to mám udělat, jak? Aby toto kouzlo fungovalo, musíte věřit. Chcete být upírem? Chcete být tím krvelačným zvířetem? X závorka? Pokud ano, zde je návod. Kouzlo řekněte třikrát za sebou. To je drsné, protože zároveň ty se chceš stát upírem a ještě předtím, než jsi upír, tak jste vlastně čarodějnice, protože říkáš kouzla. To je úplně hrubé. Blood red, pale skin, moonlight draw me in, quench my thirsty coursing veins, let my body feel no paint. Paint? Jako barvu, jako Primalex. Dámy a pánové, pokud jste nevěděli, tak upíři, říká se, že jako mají spoustu nadpřirozených schopností, například, že se dokážou pohybovat hodně rychle, nebo úplně potichu, nebo skákat hrozně vysoko a mimo jiné taky dokážou ignorovat usychající Primalex na zdi. Všichni, co jste doma někdy malovali, tak víte, že když jakoby vymaluješ třeba jako obývák, tak víš, že ten obývák potom smrdí, když ta barva schne. No a když si upír, tak ti to nevadí, protože ty ten Primalex necítíš. To je jedna z předních vlastností upíru, že necítí prostě zasychající barvu na zdi. Po odříkání kouzla budete mít chuť na krev. Budete plný energie. Teď jako normálně přemýšlím o tom, že to fakt zkusím říct třikrát to kouzlo, protože by se mě docela hodila trocha energie v životě. Já jsem takový už posmrtný. Budete mít ostřejší špičáky nemoc dlouhé zatím. Ale postupem času narostou. Dobře, takže za předpokladu, že jsem to udělal dobře, tak mě bude blbě. Takže já předpokládám, že jsem to udělal dobře, protože mě začalo být docela blbě. Pojďme si přečíst, co si o tom myslí návštěvníci této stránky. Protože tato úžasná stránka dovoluje návštěvníkům i psát komentáře, to je na tom to nejlepší. Ahoj, dělala jsem to taky o úplňku, nevím, jestli je to příznak, bolí mě každý den hlava, ale právě nevím, jestli je to příznak, nebo jestli to je tím, že mám krámy, víš, co myslím, ne? Já si myslím, Aneško, že to určitě nebude těma krámama a určitě je z tebe upír. Zrovna se ti to upírství podařilo v sobě probudit ve skvělou dobu. Zrovna když máš menstruaci, rovnou můžeš zkusit olíznout, jestli ti to bude chutnat nebo ne.
Zajímalo by mě, jestli upíři jako kanony kaly pijou menstruační krev. To bylo nechutné, já se vám za to omlouvám. Už takový komentář nebudu provádět. Ahoj, dělala jsem to teďkon o úplňku v 0056 a pořád se nic neděje. To je zajímavé. Normálně by mě zajímalo, jak je možné, že se nic neděje. To nechápu. Fakt? Fakt se nic neděje? Zkontrolovala si špičáky? Ještě bych se chtěla zeptat, příznaky se mi objeví do jaký doby? A až se objeví, co bude pak? To už budu upír? Jak to poznám? A špičáky mi narostou, až ochutnám lidskou krev? Nebo mi prostě teď budou růst? Oni tomu fakt věří, chápeš? Chápeš prostě, že jako jsou lidi, kteří jsou přesvědčeni o tom, že třikrát zopakuješ nějakou větu v angličtině. Zajímalo by mě, co by se stalo, kdybych ji řekl třeba ve francouzštině, jestli jako ten upírský bůh, který jako rozhoduje o tom, kdo bude upír a kdo upír nebude, tak jestli rozumí i jiným jazykům než jenom angličtině. To by mě zajímalo. Ale fakt jsou lidi, kteří si myslí, že řeknou nějaké zaříkavadlo a je bude z nich upír, chápeš? A jak to poznám, jakože to funguje? Jak to poznám? A kdy mám začít pít tu krev? Prosím, neříkej mi, že ten člověk opravdu šel pít něčí krev. Prosím, ne. Já jsem to udělal a začala mě bolet hlava a další den jsem měl horečku a taky asi o 2 cm delší špičáky. Ono se to povedlo a to nekecám. Vsadím 200 000 korun, že kecáš. V životě jsem si nebyl ničím jistý tak moc jako teď, tímto. Je to pro mě naprostá jistota, jako tohle je sázka, která se nedá prohrát. Ale tohle je jistota. Ahoj, mohu se zeptat, jestli si budu pamatovat předchozí život? Teď tady do toho plantáme ještě nějaké reinkarnace. Já nevím, já tomu nerozumím, já jsem jenom pitomý youtuber. Já jako moc tady to nadpřirozeno, to já moc nevím. Já chci být upír, ale nic z toho nedokážu. Možná mám kamarádku čarodějku, ale nechci ji zatahovat do černé magie, cože? Možná mám kamarádku čarodějku, ale nechci ji zatahovat do černé magie. Já si teď připadám jako úplně nejvíc zmatený člověk. Já se tady snažím nějakým způsobem zprostředkovávat a komentovat to, co ostatní píšou na internetu a já nevím, jak to mám komentovat. Já nevím, co k tomu mám říct. Protože já jsem z toho úplně zmatený. Já furt přemýšlím nad tím, jestli ti lidi tomu fakt reálně věří. Nebo jestli prostě to tam píšou jako ze srandy, nebo jako co? Mám tady ještě jeden návod, jak se stát upírem, takový trošku složitější. Potřeby. Upíří symbol. Krev je jednočí. Svícen. Nemyslím svíčku. Nyní potřebujete pravý svícen. Rubín. Pohár. Podmínky. Měsíc musí být ve stádiu vampíří oko a začněte o půlnoci. Že vždycky o půlnoci, kam? Vždycky to magické datum, nebo ten magický čas je vždycky o půlnoci prostě. Vždycky zajímalo, proč o půlnoci zrovna jako. Rozpalte svícen, krev nalijte do číše a na dno poháru dejte ten symbol. Zajímalo by mě, jestli jako to je jako jaký pohár, jako nějaký pohár jako třeba Stanley Cup, pohár jako třeba takový ten plastový party pohárek z Teska, co si koupíš, nebo jaký pohár jako třeba konkrétně, jako jaký pohár. A druhá věc je, že do poháru dejte ten symbol, jako upíří symbol. Co je upíří symbol? Co je upíří symbol jako? Stiskněte v dlani pevně rubín, soustřeďte se a odříkejte. Rubíne, ty povahu jako Nosferatu máš. Nyní neváhej a předej mi. Já krmiti se na škodném rodu budu. Náš lid se mnou vzkvétat ti bude. Toť mou přísahou, tak staniš se a tak jest. Nyní vypijte obsah poháru, klidně si dejte na čas. Prostě chápeš, že na internetu existuje fakt jako článek, který ti prostě říká, že máš vypít lidskou krev a říkat u toho takovouto srandu jako. Podíváme se, co na to? Co na to těším? Chtěla jsem se zeptat, jestli když je mi skoro 14, je to bezpečné, nechci udělat nějakou blbost a pak si díky tomu zkazit život. Chci se stát upírem, ale nechci si kvůli tomu zkazit život. Jako myslím si, že to je takové docela dost drastické rozhodnutí stát se upírem. Chystám se na rituál a mám na přípravu už jen necelý měsíc. Rubín snad od kamarádky ještě získám, ale ta krev bude problém. Jak mám sehnat krev? Nejsem dost statečná se pořezat a po kamarádce mi to přijde divné. A pokud neseženu svícen, bude muset stačit jen svícka. Kámo, prosím, prosím, jako lidi se pojďme pozastavit nad tímto výrokem. Co je úplně ten největší základ toho, že si upír? Prostě co je upír? Doslova bytost, která pije lidem krev. A téhle dívce přijde divné pít cizí krev. Můžu se teda zeptat, z jakého důvodu potom toužíš se stát upírem, když úplně ten absolutní základ toho upírství
ti přijde divný a mně teď úplně dochází, že tady rozebírám totální kravovinu a snažím se domluvit někomu, kdo chce být upír. Já už asi jsem se taky úplně zbláznil, mně přijde. Co to je za lidi? To jsou normálně lidi, co chodí mezi náma, jdeš prostě třeba do Kauflandu, vole, jdeš si koupit prostě zmrzlinu, nebo já nevím, a ten člověk jde vedle tebe. A ty ani nevíš, že on v hlavě přemýšlí zrovna, že tyhle musím sehnat ten rubín, pohár a ještě tu krev musím nějak, tu krev, protože po kamarádce mě to přijde divné. Mám tady, jak se stát vlkodlakem. Protože samozřejmě ve stmívání byli jak upíři, tak vlkodlaci, že jo? Některé holčičky toužily být upírkou, některé holčičky toužily být vlkodlakovškou, vlkodlačkou. No a já, abych nebyl pouze na straně upírstva, mohu doporučit i tento krásný tutoriál, jak se stát vlkodlakem. Potřebujete na to vlčí srst, asi tak 20 až 60 chlupů, bílou svíčku, vodu, ze které pil vlk, lepší by bylo, kde pil vlkodlak, ale vlk taky snad půjde, není to jisté, ale snad půjde, stříbrný kalich, kousek syrového masa. O půlnoci zase samozřejmě opět hrci prci o půlnoci, protože veškerá magie se děje pouze a jedině o půlnoci samozřejmě. To my, staří čarodějové, už dávno víme. O půlnoci nalejte do kalichu vodu, přidej vše ostatní. Chybí tam čárka a to mě hrozně vytáčí. Luno, tajemná, tvou krásu obdivuji a složití ti chci. Já běhat ti po lesích v podobě vlkodlačí budu. Opětovat tvé jméno vidím chci. Pohár barvy tvé stříbrné mi moc tvou dá. Pokorně se moci tvé nyní klaním a přijímá osud svůj. Nechte odstát na místě, kam svítí měsíční svit, vodu vypijte těsně před východem slunce kolem 5. ráno. A na co mám potom ten kousek syrového masa? Ten je tam úplně zbytečně tím pádem, jo, nepotřebuju, že jo, už tam potom o něm není ani slovo nikde v tom článku. Ahoj, mohl by mi někdo poradit, jestli mohu použít i psí sliny a vodu? Jindřichu, doufám, že se opravdu nechystáš vypít psí sliny. Prosím. Jindro, já to zkoušela a je ze mě vlk. Já jsem si třeba myslel, jako že se máme teďka bavit o nějakém vlkodlactví, ale očividně vlkodlak a vlk je pravděpodobně to samé. Nevím, youtuber dement, nerozumím tomu, jo? Sice cílem bylo stát se vlkodlakem, ale ze mě vlk, jako nestěžuju si, víš co? S tímhle by se dalo vystupovat v cirkuse a zarobit na tom pěkné peníze. Jediný vlk na světě, který dokáže svýma packama napsat souvislou větu na internet. Asi to fakt musí být voda, z které pil vlk lidi. Zkoušel jsem to s močí, pro ty, co neví, tak moč je curanky a nic. Prosím, ne. Neříkej mi, že někdo vypil prostě vlčí čuránky. Pro ty, co neví, co je moč, tak je to čuránky, kdybyste nevěděli. A nic, a nefunguje to. Asi špatně napsaný recept, nebo něco jsi udělal špatně. Ahoj, předtím, než to udělám, mám dotaz, jde to nějak maskovat, že jsem vlkodlak? Můj děda je myslivec a mám strach, že by na mě začal střílet. Tak jak to zamaskovat? Chci se stát vlkodlakem, ale můj děda je myslivec, mám strach, že by na mě začal střílet. To přece nemůže umyslet vážně. Moje poslední zbytky nějaké víry v lidstvo, které po mně za ty roky youtuberství jako zbyly, tak mě momentálně opouští. Já to vidím, jak to odlítává pryč, letí to pryč z okna a ve mně už zůstává jenom absolutní cynismus. No a samozřejmě, co by to bylo za přeměny, kdyby tady nebylo něco pro nás, fanoušky Harryho Pottery. Mám tady pro vás tutoriál, jak se stát čarodějkou nebo čarodějem. Tady píšou jenom čarodějkou, takže pravděpodobně, jestli to udělá kluk tady tento rituál, tak mu upadne pipindík a narostne mu pipina a bude čarodějka. Ahojky, dneska jsem konečně napsal, jak se stát čarodějkou, tak si držte klobouky, jedeme. To je jízda, panečku. Připravíme si hůlku, pro hůlku si běžte tamhle k Olivandrovi, lepší krám s hůlkama nenajdeš. Hezký čistý klacek. Já jsem se byl teď osprchovat a taky mám hezký čistý klacek. Meditační stolek, dřevěný, 5 svíček, 4 jako živly a 5 jako vaše moc. Tak píšeš 5 svíček a máš tam 4 jako živly a 5 jako vaše moc, tak to je 9, ale to je jedno. Černé oblečení, ano, je nutné, samozřejmě, protože bílá čarodějka Krista, to nejde.
dobrou nálada, to je, vole, jak když jsme jeli někam na školní výlet, tak to vždycky psala učitelka rodičům, že sebou pláštěnku, svačinu a dobrou náladu. Lžičku sůl, vodu v misce, nejlépe dřevěné, ale jestli ji nemáte, tak nevadí, postačí obyčejná. Vyčištěnou mysl a lahvičku, jdeme na to. Na meditační stůl si dáme do půl kruhu a do středu stolu si dáme misku s vodou. Co? Nevím, to je jedno. Potom do vody po lžičkách dáme sůl, tolik lžiček, kolik vám je let. A zamícháme. Potom před misku dáme hůlku a znovu budeme míchat vodu se solí. Když budeme míchat vodu a sůl, řekneme si zaklínadlo. Chci mít život mezi kouzly, chci cítit vítr ve vlasech, na koštěti a taky žít si konečně svůj vlastní život a psát si svůj vlastní osud. To byla nějaká metalová čarodějka, kámo. Tak a hnedka co dořeknete zaklínadlo, tak budete mít lektvar a lektvarem polijeme hůlku, jednu lžičku, ale pozor, voda a sůl čarodějky zabíjí, takže už se nikdy v životě nesmíš koupat a nesmíš si posolit ani kuře. Mamka ti upeče kuře, musíš říct, že to udělá bez soli. Tak se potom hůlky jednu hodinu nedotýkejte. Vaše hůlka bude muset bojovat s vodou a solí, a až dobojuje, to poznáte podle toho, že na hůlce bude jenom malinkatý ťuplík, tak zjistíte, že vaše hůlka je vám věrná. Lektvar potom nalijeme do lahvičky pro případ, kdyby vaše hůlka začala zlobit. Potom si budete moct vykouzlit, co chcete. To vás napadne, až se stanete čarodějkou. Tak jo, papa. Tak ahoj. Děkuju za čarodějnictví. Promiň, ale nejde to. 2 hodiny čekáme na ťupku, lektvar máme v lahvičce a nic. Tak to mě neuvěřitelně překvapuje, že to fakt nefunguje. Kdo by to byl čekal? Fakt? To kouzlo nejde. Zkoušela jsem to 5 a pořád nic. Zkoušela jsem kouzlit a nešlo to tat. Opravdu, ale opravdu, pomozte mi. Beruško, tobě už opravdu pomoci není. Protože jestli si vážně myslíš, že něco takového bude fungovat, tak už ti nepomůže pravděpodobně ani psychiatr. Ahoj, každý rok jezdíme s rodinou k moři, nevím, jestli se můžu koupat ve slané vodě. No to nesmíš už. Odzvonilo. Mami, já už s váma nemůžu jet příští rok k moři. Emičko, proč by si s náma nemohla jet příští rok k moři? Co zase blbneš? Mami, já jsem čarodějka a voda a sůl by mě zabila. Jirko, pojď sem, já jsem ti říkala, že je retardovaná. Kdo čarodějem chce býti, mořské hrátky musí obětovati. To je taky moje zaklínadlo takové, víš? Ole, to nefunguje to. To je nějaký Ital, kámo, nebo... Ole, to nefunguje to. Nefunguje to, no. Nefunguje to. Je to rozbéto. Nefunguje to. Je to blbéto, no. Pro mě je absolutně nepochopitelné, že tomuhle někdo fakt jako reálně věří. A nejvíc mě vyděsil ten týpek, co tam slopal tu vlčí moč, nebo psí čuránky, nebo co. Kámo, hej, v pořádku jinak? Nic... nešrachtá tam nějak nebo něco? Sleďte do popisu, kde je všechno, co potřebujete vidět, je tam můj Twitch, můj Discord, můj Instagram, všude mě dejte follow, bude to super, přijďte na Discord, zakouzlíme si a tak. Mějte se krásně, já se s váma loučím pro toto very scary video a prosím vás, pokud je opravdu někdo z vás upír nebo čarodejnice, tak prosím nechoďte mě kousat do krku, případně na mě neuvalujte žádné kletby, ano? Děkuju, mějte se krásně, loučím se s váma, já... Čaroděj, dobroděj a nazdar.